Tak, krásný den, já vás tady vítám dnes u dalšího videa a dneska jsem dostala takové vnuknutí, že to asi zřejmě někdo z vás potřebuje a dostala jsem vnuknutí vytáhnout kartičky s tématem na to, jaké vzkazy pro tebe má tvoje osoba, na kterou prostě myslíš, protože jsi na kanále Dvojplamenu. Tak většinou z vás to asi uvidí Dvojplameny, takže co vám právě vzkazuje v tuhle chvíli vaše druhá polovina, nebo pro někoho jiného to může být spřízněná duše, prostě nějaký ten váš partner, na kterého myslíte. Je to úplně jedno, jestli to bude dvojplamínek nebo ne, jestli je to někdo jiný. Tak a první vzkázek, co jsem tady měla, co mě přišlo kartička, tak je nechci o ničem přemýšlet. Tohle je docela časté, protože většinou se na mě budou asi dívat ženy, takže většinou ti muži jsou více v rozumu. Více to tak nějak jedou hlavou a někdy opravdu se jim o tom nechce už ani přemýšlet. Takže to je jeden vzkázek. Další vzkázek je tady, všechno mi tě připomíná. A zase tady u těch vzkazů je důležité podívat se na to, co s váma rezonuje. Jo, protože je to samozřejmě kolektivní výklad, takže nemůže všechno souhlasit se všema, to je jasné. Takže vemte si to, co s vámi rezonuje a to, co cítíte, že je ten vzkaz pro vás. Další vzkázek je, nerozumím tomu, co po mně vlastně chceš. A to se stává také často, protože my ženy občas neumíme úplně přesně říct to, co doopravdy chceme, po čem toužíme. A vím, že těm mužům je lepší to opravdu říct, jakože úplně napřesno, tak, aby tomu rozuměli. Takže možná nějaký vzkaz pro někoho z vás, že je důležité říct přesně, co vlastně po té vaší druhé polovičce chcete. Tak, další vzkázek, doufám, že si to vysvětlíme, takže tam taky nějaký vzkázek pro někoho, kde mohlo vzniknout nějaké třeba nedorozumění a ten druhý by to samozřejmě rád urovnal s váma. Další vzkázek je, nevím, co mám dělat. To je též hodně, hodně časté. Takže i proto třeba, nevím proč, jde mi tam, že třeba ten druhý člověk s vámi nekomunikuje právě proto, že on neví, co má dělat. Jo, je někde prostě třeba zaseknutý, nebo ty pocity a emoce jsou na něho moc a on neví, jak se má pohnout dál, co s tím má dělat. A jako by si ten druhý člověk nějak zavřel prostě do své jeskyně a potřebuje to nějak srovnat sám v sobě. Takže to je taky vzkázek pro někoho z vás. Další tu máme. Moc na mě tlačíš, potřebuju čas. Tady vnímám, že je to opravdu spíše pro dvojplameny, protože my lvíčci častokrát prostě na ty naše druhé poloviny tlačíme. Buď je to být jenom myšlenkou a někdy ta energie strachu je opravdu taková. Nejde úplně poznat, že je to ona. Ale i tím vlastně dáváme přednost, nebo odsouváme ty naše dvojplameny pryč, takže toto cítím, že je spíš vyložně pro dvojplamínky. Další vzkázek, dal jsem přednost rozumu před srdcem, takže toto samozřejmě taky velice často to známe. Orlí polarity, pokud jsou to muži, tak velmi často dávají přednost rozumu před tím srdcem, pokud už nejsou v tom vědomí. A nejen dvojplameny, ale i spousta mužů to tak je. Samozřejmě, že ne všichni, ale ti, co opravdu nejsou ještě vědomí a jsou v nějakém takovém tom hmotnějším světě, tak oni opravdu radši dají přednost tomu rozumu, než to, co v tom srdci cítí, protože
Samozřejmě i muži mají pocity a city, ale někteří se jich bojí, nechcou prostě do toho srdce jít, nechcou jít prostě do těch různých záležitostí, které by museli v sobě uzdravit. A i to je v pořádku a důležité je, abychom my jako ženy na ně netlačili, protože oni mají nějaký takový ten svůj čas, kdy oni si na to potřebují zase přijít sami. Takže netlačme na ně, nechejme je tak. On ten vesmír, i ti naši průvodci velmi, velmi dobře vědí, co dělají. A toto cítím, že je důležité říci, aby jsme na ně fakt netlačili a nechali jim tu svobodu se rozhodnout. To pochopím, ten správný čas. Tak, další tu máme, chci se tě dotýkat, takže pro někoho to je, že ten váš partner by třeba rád měl víc toho fyzického kontaktu, prostě cítím tam nějaké fyzické setkání, být více vyloženě jako v tom hmotném fyzickém kontaktu, nějakém tom bližším fyzickém shledání třeba nebo kontaktu. A poslední kartička je, nevím, jak se k tobě mám přiblížit. A je to karta s číslem 7, takže to je hezké, to je číslo, které já miluju. Je to pro mě šťastné číslo, takže tady u té karty nevím proč, ale cítím, že ač ten muž neví, teda, nebo žena, záleží, kdo se na to díve, neví, jak se jako má přiblížit, tak nakonec to dobře dopadne a ten dotyčný člověk to zjistí a pokud to tak má být, tak přijde. Takže to byly takové kraťuličké vzkazy. Vemte si z toho samozřejmě to, co s vámi rezonuje, to, co cítíte, že je právě pro vás a pokud byste chtěli nějaký osobnější výklad nebo osobnější, individuální prostě pomoc nebo nějaký náhled, tak určitě mrkněte dolů na odkaz, kde najdete odkazy na stránky, na webovky a tam už se prokliknete na všechny služby, všechno prostě, co vám na té vaší cestě může pomoci. Ať jsou to konzultace, kurzy, e-booky, prostě to, co vám bude vyhovovat. Takže mějte se moc krásně a určitě se těším zase někdy u dalšího videa. Ahoj!